Já bych chtěla poděkovat všem, že vás je tady takhle hodně, že prostě jste se přišli podívat. Je tady spousta kámošů, který jsem opravdu dlouho neviděla, takže pak jsem hrozně ráda, že tady jste. A doufám, si to užijete. A podívejte se na obrazy, že jo, to je jasný. A to podívejte se. Ještě ale k tomu se dostaneme. Ano, tady máme největší písem. Fajn. Chceš ho uvést, Honzu? Tak jo. Tak. Tak zahraje nám tady na kytaru Greg Johnson. A ta kytara, tu jsme kdysi před lety tady s tátou vyrobili spolu, takže to je homemade kytara, to je taky takový dílo další. Tak. A protože jsme řekli, že to bude nejlepší, tak to nejlepší teprve musí přijít. A my teďka poprosíme. Máro, tma. Počkejte moment, tak já musím ještě, ale jo. Davide, světlo. Guys, could you turn the switches on? A poprosím kontakt. And the one poprosíme hráče na kytaru. Mm-hmm.